14. června by František Palacký oslavil 225. narozeniny. Olomoucká univerzita si tento významný den připomene bohatým programem v pevnosti Poznání. Připraveny jsou přednášky, prezentace studentských spolků, vernisáž plakátů i natáčení podcastu Přepište dějiny. Odhalen bude i nový exponát slavné osobnosti. Narozeninový den začíná 14. června v 9 hodin. Univerzita Palackého si letos připomíná ještě jedno významné výročí, a to 450 let od svého založení. Během celého roku se tak koná řada i jiných zajímavých akcí.